Televize Nova uvádí. Ve Špicertu opět straší. Řekl jsi, že jsme poserové, panáčku. Očekáváme omluvu. To se načekáš. Vy byste se měli omluvit. Překazili jste tátovi otevření hospody. Tak dost! Tady je tátu! Vůbec ne! My jsme ho totiž koupili. Vy jste tu jenom proto, že jste odsouzený do konce svých dní tady strašit. Ať chcete nebo ne. Měli byste se stydět. Já myslel, že jste hrdinové. To taky jsme. Padli jsme v nezištném boji proti útlaku a nespravedlnosti. A proč teda stěžujete život poctivým lidem? Když chcete mýmu tátovi zničit existenci, nejste o nic lepší než velkokníže z Hohenfelsu, co vás tady zazdil. Toho stačí, chlapečku. Jestli nás ještě jednou srovnáš s tím špínou z Hohenfelsu, odděláme tě, ty malý neúctivý skřete.